Druhým bodem, který chci navrhnout, je další opravdu problémová, velice problematická situace, co tady způsobila Fialova vláda. Česká ekonomika kvůli Fialově vládě nadále klesá. Jsme jedinou ekonomikou v Evropě, která se ještě nedostala na úroveň doby před pandemií koronaviru. A ve třetím čtvrtletí meziročně poklesla česká ekonomika o 0,6%. To znamená, že stagnace či pokles našeho hrubého domácího produktu tak trvá již nepřetržitě rok a půl, tedy po celou dobu působení Fialovy vlády. Dle analýzy Českého statistického úřadu se nově k poklesu domácí spotřeby přidal už i výpadek ve vývozu, tedy pokles zahraniční poptávky po tuzemském zboží. Jsme jedinou ekonomikou v Evropě, která se ještě nedostala na úroveň doby před pandemií koronaviru. Je tedy evidentní, že jde o situaci zaviněnou chybnou politikou vlády Petra Fialy, nikoli zahraničními vlivy, jak se neustále snaží zoufale a trapně vymlouvat premiér Petr Fiala. Propad spotřeby českých domácností je i ve srovnání s ostatními zeměmi Evropské unie mimořádně silný. Důležitými důvody poklesu domácího hospodářství jsou i dva roky nepřetržitě trvající pokles reálných mezd českých občanů a dlouhodobý pokles tržeb v maloobchodě díky vysokému objemu nákupů levnějších a kvalitnějších potravin v zahraničí. No, protože Fialova vláda, konkrétně premiér Fiala a ministr zemědělství, původním povoláním teolog, ministr Výborný, Marek Výborný z KDU ČSL, který se nikdy zemědělství nevěnoval, takže neví, která by je, tak samozřejmě drahé potraviny neřeší. A za to můžou lidovci. Premiér Fiala z ODS a může za to KDU ČSL. Protože KDU ČSL mělo ministra zemědělství od začátku. Předtím to byl pan Nekula, KDU ČSL. A nahradil ho pan Marek Výborný, opět KDU ČSL. Takže logicky se žádného řešení drahých potravin nedočkáme. Protože pan ministr Výborný přiznal, že je teolog a že se nikdy zemědělství nevěnoval. Tady samozřejmě selhal prezident Pavel. Protože když v srpnu měl možnost nejmenovat Marka Výborného na ministra zemědělství, zvláště když ten ještě veřejně řekl, že se zemědělství nikdy nevěnoval a že je teolog, tak naopak prezident Pavel šel na ruku Fialově vládní pětikoalici, ostatně s jejich podporou je zvolen prezidentem. A v podstatě i prezident Pavel je spoluviníkem této situace tím pádem, protože místo, aby odmítl jmenování nekompetentního člověka, který to ještě ostentativně sděluje, že se tomu nikdy nevěnoval, takže je to v podstatě jenom politická trafika pro něj, lidovci, tak takového nekompetentního ministra jmenoval a teď na to tvrdě doslova finančně doplácí všichni občané České republiky. Primárním zdrojem slábnoucího výkonu české ekonomiky je pak také dlouhotrvající výrazná inflace způsobená a neřešená Fialovou vládou Petra Fialy, která opět stoupá a je aktuálně meziročně na úrovni 8 až 9 %. Naše země akutně podle názoru SPD potřebuje ekonomický restart, snížení zdanění zaměstnanců, živnostníků i firem, skutečný boj s inflací a hájení českých národních ekonomických zájmů. Nikoli v zájmu Ukrajiny, Bruselu či Berlína, to, co předvádí Fialova vládní pětikoalice. No a to, aby došlo k tomu ekonomickému restartu, tak jak říkám, samozřejmě zajistí pouze kompetentní vláda, součástí SPD a nikoliv slabá vláda Petra Fialy, sloužící hlavně zahraničním zájmům, která by podle našeho názoru měla podat demisi. Takže já chci tady navrhnout mimořádný bod s názvem Česká ekonomika kvůli Fialově vládě nadále klesá. No a chtěl bych se rád konečně tady dočkat vysvětlení od premiéra Fialy a zástupců Fialovy vlády, který tady shodou okolností nikdo nesedí. Tak nevím, jak teďka probíhá ta schůze, paní předsedkyně. To jsem nezaznamenala, přiznávám, tak já... No tak, ale je to vaše práce to zaznamenat, tak prosím vás. Promiňte, já zaznamenávám vaše dlouhé návrhy bodů, tak si
v tomto směru odpusťte ty vaše poznámky. No tak paní předsedkyně a dost teda. Protože můj návrh bodu byly dvě věty a už tady vystupuju minimálně 5 nebo 6 minut. To ano, no, takže to máte hlídat, tak se nevymlouvejte na můj návrh bodu, což byla jedna věta. A nebo jestli vám to dělá problém být kompetentní, jako a sledovat, jestli tady ministr v souladu s jednacím řádem, tak to není na to, abyste byla předsedkyní sněmovny. Podle zákonem řádu tady má být ministr. Tak se nevymlouvejte na mě, no tak to je vrchol úplnej teda, to si nemyslíte vážně. Tak já mám řídit schůzi za vás, anebo co? Není třeba. Já bych vás jenom požádala, abyste byl v tomto směru taky schovývavý k tomu, že když tady zaznamenávám váš návrh, no, který mi tady říkáte, ano, rozvádíte ji 5 minut, ale to je, ten název říkáte teď v tuto chvíli až. Tak to je prosím. Jiná. Jestli mě žádáte o schovývavost, tak to ano. Byla slušný požadavek, pořádku. Ale neříkejte příště, že je něco kvůli mě, když vyřídíte schůzi a já nemám oči vzadu. Vy to vidíte před sebou, tak to je vrchol, co jste řekla. Tak mě neosočujte z toho, co dělám, či nedělám a prosím, vraťte se k tomu, tak co je, tady ten je předmětem této části schůze, předkládejte své návrhy. No budu. Tak je tady ten ministr, který má být na schůzi, nebo jak to je? Pan ministr určitě nějaký dorazí, já to zajistím a určitě kolegové se o to postarají, ale v tuto chvíli tady opravdu žádný není. Pokud navrhujete, můžeme přerušit. Ano, já navrhuji na přerušení, dokud tady nebude ministr, protože to v souladu s jednacím řádem. Přijde, ale prosím pěkně, vyvarujme se tady těchto přestřelek, protože od tohoto nemůžeme takto vést diskuzi. Máte pravdu, proto žádám, abyste řádně řídila schůzi a udělejte pauzu na to, až váš ministr nějaký přijde vaší vlády v souladu s jednacím řádem. Děkuju. Já vyhlašuji přestávku na 5 minut a ministr dorazí během těchto 5 minut, to znamená, budeme pokračovat ve 14 hodin. Ne, ministr už přišel, tak pokud se s tím spokojíme všichni takto, tak ruším vyhlášenou avizovanou pauzu a pokračujeme prosím dále. No, samozřejmě je to na pováženou, že ministři Fialovy vlády nechodí do práce v souladu se zákonem, protože tady skutečně má být přítomen alespoň jeden ministr. Takže já budu pokračovat, takže já navrhuji jako ten druhý mimořádný bod, bod s názvem Česká ekonomika kvůli Fialově vládě nadále klesá a rád bych se dočkal vysvětlení nebo vyjádření od ministrů Fialovy vládní pětikoalice, co s tím chtějí dělat. Protože, jak říkám, už roka půl nepřetržitě je stagnace či pokles HDP České republiky. Klesají reálné příjmy. Blíží se, tady přišel tady ministr zdravotnictví Válek. Blíží se od ledna kolaps zdravotnictví. Stále trvá nedostatek léků. Ale k té ekonomice. Klesají prudce, poklesly maloobchodní tržby. To znamená, utíkají peníze české ekonomice. Jak to chcete řešit? Teďka do toho přijde ještě ten konsolidační balíček. My jsme byli proti samozřejmě tomu prudkému zvyšování daní. Opět je to problém. Opět přijdou další problémy pro české občany. Takže proto navrhuji tento bod mimořádný. Ta situace je mimořádně vážná. Jsme už v listopadu. Od ledna si Fialova vláda tady prosadila prudké zvýšení daní. A já myslím, že potřebujeme slyšet a chceme se na to ptát. Jak to chcete řešit? Já vím, že nijak, ale od toho jsem tady já jako opozice, abychom tu diskuzi tady zvedli.